tři malý lodičky, stačí jedna velká. Construction je Doomstar konstrukce a Star Fortress. A teď se spojím, asi ve fyzice. A nebo v Pauru, tak je Steelar Converter. Já vůbec nevím, co to bylo Steelar. To byla zbraň nějaká. Jo, to byla zbraň, to je nejlepší zbraň ze hry. No, která dává třeba 4800 damage, klidně. No tak díky, že mi to někdo řekl dřív, ty vole. U těch zbraní jsem se nikdy nevyznal, co v čem je, proč. Yeah. Ale zprávy, ty jsi GNM Breaking Q, co dejte. Jej, změnil se mi planeta. And Elder in the Galaxy, hele dvě novinky. Elder in the Galaxy. Your empire has grown in strength. No control, 7 star system and shows no signs of it. Android jo, takže je už Android farmeři, recyklatron a terraformy, takže to je dobré. Je to, to je kde? To je v biologii, jede a jede a začne to a wow. Android farmerové tak je 1150 a pak jsou další asi. To další. A si uděláme chemiu. To je 7 turnů. To je nové. No, vy tady stavíte si dát tohle. Mardana. Ty tohle můžu koupit, tak koupím. To můžu hodit na to, to jaj, minus to, na to je obrko. 4. A to už je 5, takže. Počkej, že to můžu taky koupit, takže takhle. Takže šup tam. To je 7 z 20. Hned mám 210 bodů. Jo? A jako, a z těho, jak tam je ta, nějaká ta budova, nebo to ta, je tam vesmír, tak to mám plus 10. Jídlo plus 9. Prachy 57, jej! Počkej, já se všude nastavuju, protože mám nové věci na výrobu. Tak abych někde měl, tady mám třeba housing, ale jo, já tady mám další věci, takže já dám subterrane, ne. Já dám cloning center a subterrane. Kolikže to má, když už tam byl to housing? 720, 720 byl, ne? 515. Marine barak, spaceport, housing, tady je housing v docích. Proč je housing v docích? 6 ze 7, to už je mám skoro plný, takže to je kravina mít. Z tohle to je. Trade goods. Pam. Spaceport 6. Tak já mám už jenom 26 giga, to je dobrý. To je hodně blbý. To je na flešku. Ty to plynulý si smazal, ne? Tak to snad to dá zhruba tak stejně, nebo ne? No tak, když jsme skončili, tak jsem měl asi dva, tak jsem tam měl 2,5 volnýho, tak uvidíme. To. No když jsme skončili, ale to už si smazal z té složky, ne? Samozřejmě, to jsem měl tam 4,5. No a teďko už je zase plný, jako. No teď je tam 2,5. Volnýho. Jo. Za skoro... Jež, za ten asičan to... 2 hodiny. Dvě hodiny, to ještě... No, to ještě ty vole, budu muset být problém, co. Sedm, no to sám na tom můžu vysoká vysra. Přátelé, říkat na okonu je kolik? 18, 20, takže já dva lidi pošlu někam jinam. Kde jsou tyhle ty dvacítkovi? Tady jedna dvacítková. City. No, takže dva. Yes. A minus 4 do prdele. To znamená, že bude hlad?
Nijak. Tak musím někde ještě něco předělat. Nebo si to rovnou koupím, kde je něco, kde bych to mohl rovnou koupit. Town 515. Spaceport, kolik to má? 3 z 8. To v podstatě je. Prdele, zase musím přemýšlet. Tady je toho ještě dost. Některé, které je vyloženě skoro hotové. Tři z 20. Ne, to nechci. 5 z 15. Tady je toho moc zase. Tady. 3. Spaceport. Jo, tady to udělám. Tady. 3. Dám to. Freight of Fleet. Jak se to dává vejš nebo dolů nahoru? To asi nejde, co? Co? Tak na to znovu musím přicházet, co jsem tady předtím měl. Robotic Factory, Loaning Center, Subterranean Farm. Dobrý. Teď je tam tři. Můžeš. Dobrý. No, jsem tam mají uvolňoval nějaký místo, nevím. To je super. Tam jsem nějaký 300 mega. Torana. Na někoho jdou Antarani. Bez tak na mě, protože jsem nejsilnější. Ne, jdou na mě. To máš fajn. Tak to mě postarej. No, se o ně postarím. No, ty vždycky říkáš, že jsi vždycky zvládl. No, tak. Jo, jenže... To jsem zatím mě nějak zhodil, víš. No tak, tak jako... Já vždycky, když se mě zautočuje Antarani, tak jsem neměl lodě mimochodem. Kde jsou ty lodě? Ty bojuješ? Ne, já si jo. Má jednu malou frigatu, tak to zvládneš, ne? Když máš dvě. Když mají silnější zbraně, tuším. Mají brutálně silnější, mají brutálně zbraně. Ty malé frigatky její. Tak jo, já zase musím nastavit všechny kolonie, protože jich máme prostě hodně. No special. Dvě, tři, ty vole, dvě, tři, jdete pět, šest, sedm, osm, komplet dole má osm planet. Takže víš, co to znamená, raz, dva, tři, čtyři, pět, sedm, takže jdu si osidlit další, tam má asi dost. Takže kde to udělám? Tak jo. Já si počkám pár tahů. Takhle build. Minimálně ten jeden, ty vole, který už další studiu. Takže bohužel musím. Říkáš něco? Nic.
Combat is reported between Silence and Antarant. Vědějte si boji. Ty parchanče, já ti dám, že mi budeš počít na tu. A máš k dispozici Starbase? Samozřejmě. Boji? Porazíš ho? No, no. Nechme tu planetu, jo, dobré. On si byl electricity. Jo, akurát holosimulator, tak dobré. A vetr kontroler. Musím začít dělat zbraně nebo štíty. Ježišmarja. Jak to udělat ještě jinak? Co jich mají tolik? Aha. No, překlik jsem se. Ježišmarja, ty semi, že ono to tam nejde. Co prdele? Fajn, takže já to zase vrátím. Hop. Hop. Kolik to je? Já už to mám tady docela šílený teďka. Spaceport. Při subterranean farms je to zatím. Tady těch šest. Ne, to jsou... Robotic factory, biosféry, tady. Ne, tady to není zaostalý, protože tady je to zaostalý. Rychlil, vypadá to, že všude je to v pořádku. Za chvilku mám zase všechny planety vylepšeny. A někde se mi zvýšila populace, protože mi ubylo jídlo. No tak to je zajímá, co... Je zajímavé, že se mi opravdu nahrávala plocha, anebo hra, protože to okno bylo za tou hrou a ne před tou. Tak to mě zajímá, jestli pár minut bude ta... Takže jakým způsobem to nahráváš, pokud nahráváš ten výstup grafické karty jako render? No prostě tím okýnkem, jak tam máš navedný gemu, to druhý, takový tím. Aha, no tak to bude vidět. Já to nahrávám tím prvním, víš.